Jo, diváci, mě tady u dalšího dílu Dungeon Defenderu. Dneska jsme na bonus mapě. Jsem tu s Lamákem Bukem. Čus. Tak a dneska jedem dále, takže jo. Ano. A hady to kdo natáčí? No samozřejmě, ten největší profesionál. Už dávno ne. No, jak věcí s tím. Seknul a abyste to mě trošku v jiný pohledu, jak jsem to nastartoval já, tak. Tak. Zase to bude aspoň koukatelný, abych to, musím to pořádně nastavit, musím to poladit. Tohle bude testovací díl. Jinak, k novému mikráku, tak to všechno je v informačce. Je nebo bude, pro to, kdy bude vydaný video. Jestli ještě nebyla informačka, tak bude v informačce, a jestli už byla informačka, tak bylo to v informačce. No, to je logický. To zní logicky. To je logický, to zní logicky od tebe. Radši pojď s tobě, já tady mám nějakou manu. Makám na tom. Vydrž, kde jsi? Po něm vzadu, hele. Jo, ještě vidím. To je tak nahoru mapa tohleto. Je tak strašně roztahaná. Taková rozprcená všude možně až 4 krystaly. Tak, tady bude první obrana. No, ty máš manu. Obávám se, že tady budu muset dát taky něco. Po případě jeden budem zůstat tady vzadu. Tady ne, tady myslím, že ne. Já mám pocit, že budu lítat, hele. Takže, že ne. Pojď zpátky. Tak. Tady bude chodit docela dost, takže tady taky něco musí být. Především zpomalovačky, potom se nedomluvíme, naházíme zpomalovačky, to semhle ne, spíš, tepšky tady ne. Ne, že tady chodí tady odsud, víš, rovnou. A jo. A pak tady tam ještě nahoru musím dát, z druhé strany toho krystalu. A tady taky chodí. To je nahoru. Prozradit divákům, co je za mapu tohle? Měl tady bonusová mapa, vlastně poslední mapa v této základní kampani. V další díli už bude DLCčko. Takže tam budou i noví nepřátelé, tam budou na nás čekat, takže sám jsem vedavej. No to buď, já jsem zkoušel Nightmare, ty, ale to hnus. No tak asi pojedeme se hard, ať. No i když, tady jsme už mohli jet insane, možná to bychom dali v pohodě. No tady je nejruší ten čas, to asi limitu, já to jenom to měl, než to vždycky postavím, protože ono toho je fakt jako, když to člověk oběhá. No to jo, no. Tak by nám skončil čas, to se obávám, že by to bylo celo zblbý. No to jo, stavilo... ten čas se nahoru. Jest to stavilo. To je jedno, jak to postavíš, nám to nikdy nepostav. Ne, to musím postavit tady. Strategický. Strategický. Chodí jenom z jedné strany, ne? Jo, tady stačí udělat jenom... Tady, jak vidíte, je hodně pointů. 165. 165. A až příštím kole Bůh nahází zpomalovačky, jojky. Tak to bude easy úplně. Ale teď bude ještě nejhorší. Tady no. Odsud budou lítat, to si pamatuju. Jo, tadyhle. Stavím na prd. Ale tady... A tady odtud budou chodit ještě právě. Tadyhle dole ne, bys to možná postavil. Ne, tady jsi to stavil vždycky takhle. Já už jsem tady tu mapu párkrát hrál, ono taky záleží. Já jednou. Záleží, jakou máme, jaký máme věžičky. Já si tím můžu diváku ukázat, jaký mám equip pořádný. Ukaž jim to. Jsem trochu equipoval. A luxusní zbraň moje. Tyjo, nesmím získat, jo, o takových milionů money, co do toho padlo. Ale má slušný damage. A pak ještě celá dobrou helmu mám. Jo, opět, jo. Jsme dokončili s Fríťou survival na insane. A padl nám tenhle ten pet, jo. Je příšerně hnusnej, ale dává staty jako prase a má 102 upgradeů. A to se vypadá. LOL pet. LOL pet. Taková žirafa na ratoperu, nebo co to je? To bude bránit tady, tyhle. Ale mě ještě nedržuje. A ty jim obráním. Pokoj, ty ptáku. Musím to nějak udělat, protože pak budu mít tak ocáskou a tam zpátky. Je to mohlý dám klidně, to mi nedělá problém. No, takže tam tady dole. Dobře. Že tady to mělo být, tak nevím, jestli půjdu tady odsud výš a jestli se nebudu točit směrem tam. Se nejsem jist. Tadyhle, půjdu rovno na ten krystal. Myslím, že půjde ten krystal, no. Ještě něco? Někde? No, ještě mám 200. To kde ty to bereš? Takovou tady jako základ je docela vysoký, ale tady se to stavilo sem, že já nemám tak silný věž, aby to vydrželi potom ty další vany. Já myslím, že to postavím asi semhle dozadu. Dostřelí to. Jedna by. To přidělám. K jednu sem dolů radši. Ještě mám 120.
To nechce nikam. No, přidám sem, že tady to bude, tady to vždycky bývá nejhustější. No, já jsem ještě otírnu. Já bych hodil sem ještě. No, dobrý. A můžeme. Oh. A můžeme jít na to. Ačkej, kam mám jít já? A mlgle, ty vole. Dole si dohlídej. Já si to dohlídám. Já si myslím, že věžičky by to měly zvládnout, tady tu úroveň, do začátku. To bych zvládnul i já sám na mapě. Hele, draci už letěj, parchanti. Podívej se hlavně, kudy letěj, aby se to dalo... Tamhle jedno to krojí. Anták, krystal. Jo, je tam drak. Běžíš tam, jo? Běžím tam. Okej, okay. Já to nebudu, hele, jo. Další Andráták. To ten ho jen škrtá. Ok, přijde debil. Ten ho jenom škrtnul. Ten krystal. To, v tom survivalu, na ten insane, tak tam prostě ti prolítne jeden drak a najednou ráno ti skrojí půlku životu krystalu. Tak já nevím, ty jsi tady dole asi nevšiml, kudy letěli ty draci, víš? Jeden letěl tamhle, ten byl dobrý, ale druhý další letěli tamhle a tam tak. Aha, takže uděláme. Udělej. Uděláme pojistky, hle. Dobrý, uděláme. Dáme radši ještě... Takový chvěží. Ačkej, já bych mohl udělat zpomalovačky. Jo, naházej. Takže postavíme. Kousek dál. Jo. Okay, naházej to všude u těch ježíček, ať máme klid. Dobrý. Tam to dá pěkně. No. Tady no. To je zbytečný. Víš, kam to postav? No. Tadyhle to postavím kam. Samohle jí postav. Jo, teď to pak jí postav tamhle na schody. Teď to bude mít smysl aspoň. Tady jí postav. Teď myslím nebudu moc. Tam je ta... Tady. Pak tady dotadu pojď. No jasně, oh. Někde tady postav. Good. A oh, ninja. Vedle. Sakra, jsem se zase jako tvojí věž. To není možný přece. Tak tady já to ještě posilním vzadu, jsme se tady to museli starat. Posilni to. Já jdu ještě postavit jednu zpomalovačku dozadu. Běž, já tam půjdu postavit věžičku, vidíte mi Verna, aby nám tam nelítali. Tady ta mapa je fakt roztahaná strašně. Ale dobrá, když hrajete ve čtyřech. Takže si to potom rozdělí na vlastní sektory a je pokoj, že jo. To jo. Op. Dáme si upgrade. Již by se, příště by se možná měl zkusit insane. I když, ten, jak jsi říkal, no, ten čas. Ten čas je hodně limitující, když stavím sám. Po případě, kdyby se zapojil třeba další hráč, měl třeba Fritě, kdyby nám se našel zahrát, kdy on hraje za Variora, který má ježičky. Já to udělám všude, já to udělám i tady. Kde myslíš, že letěli? Nevím. Tudy. Bukví. Bukví, jo. Bukví, no, to víš, že jo. Já vím, tak tady ještě uděláme elektriku pro jistotu, ať mám klida. Zabezpečení, vyupgradujeme pomalovačky. To je základ. Na jedničku. Ně. Postav jí dál. No, máme pokoj. Mám ještě 200 many, tak půjdu ještě tamhle upgradeovat tam ty, uvidíme, jak to půjde teďka. A Augur asi přijde. Dobrý. Odkud? Nevím, to je ikonka Augura. To je parketa. Pan Augur. Návštěvník. To už není taková prdel, to chce už silnější. To kdyby tam nebyl ten pitomý čas, tak by byla inci akorát. Tak jste neměli ty vole beze mě to? Blázni, tyhle. My jsme se nudili s Fritem, jak jsme si chvíli hráli. No vidíš, tak jdem, pusto ty ptáku. My jsme zjistili... Půj. Že s Fritou... Hele, tamhle letí parchan, dívej. Jo, to je dobrý, ty věžičky by ho měly sejmout, snad. Zjistili jsme s Fritou, že když spojíme damage, tak dáme damage za 409 000. Na jednu ránu. To je pěkný. No nahoře, okr. Já se pro něj jdu. Sosmusnu. Diváci tady Ogre pozná sílu Hero Boostu. Tak to běž, tak se běž ukázat. Jdu se ukázat. Krystal.
Zase dole. Ty vole. Tak. Co to je? Tak odkud tam kurník lítaj, ty vole. Nevím. To není, a tady je. A tady je letí drah, hele. Krystal, tady je potřeba chránit. Parchan. Kde? Mám ho. Odsaď přilít. Kde? Tak hele, jsem nepost takhle. Tímhle směrem postavíš. Moc to není, no teda. S tím ogrem to bylo taky jako jip. Nuda. No jako byl vůbec úplně nějak na jiným vybavením, po případě na vyšším úrovni. To, mně se na tom incident je čas, no tyjo. Jako v tom survivalu tam není čas na incident, to je dobře. No tam se dá, tady to je. Tady to je na hovno. Tady by to asi nešlo moc dobře. No ale v téhle mapě, to by jsme vůbec nestíhali tam obíhat ty věžičky. Tak asi jedem dál, ne? Jo, jedem, ser na to. To nemá zbytečný nějaký. To je jednoduchý. Udržovat se. A kdo dostal za 58 tisíc a šel k zemi. Chudák. Ale jako... O, další ogr, kde je? Počkat, co najdu. Kde je debil? Au. Vidíš, kde byl? A, tamhle. Nevím. Tady je. Dvě rány vydržel. Chudák. No ale jako... když jsme měli ten Insane Survival, ta tu další jo. A dole. Tak první 10 levelů je takových, že to skoro vůbec nejede, taková pohodička. Nuda. No, potom ta 10. až 19. Tak jako tam už to taky v pohodě. A i ten mi furt pár takový na hovno. No a jak mi prostě nastane 20. vlna. To tak tam je prostě takový obrovský zlom, že najednou ty mobové mají obrovský damage, ty jo. A chodí strašně, nebo ne jako hodně. Oni jsou na počet furt stejně. Je jich furt stejně, ale ten damage, co dají, ty jo, ten nehorázný a vydrží jako prase už. To tam to pokroje, ty víš, dostává jako prase. A tak si je to možná nelítím, že... No a taky už padají pěkný itemy. A jinak survivalu v té mapě, nevím jako jestli u všech, ale u té mapy, co jsme měli, tak tam bylo 25 levelů. Myslím, že to je fixní, člověče. Ale jako fakt docela masakr, no, tyjo. Já udělám rychlý upgrady na jedničku. Taky. Naházíme. Ty vole, jen tak jsme to dali, no. No, mohli jsme to dát i víckrát. Dali jsme to zatím jenom jednou, to je nic. Ale mohli jsme to dát i po druhý. Jenže u 23. vlny mě i Freakě vypadl internet, takže jsem obom vypli kompy. Nebo ne internet, elektrika. Elektrika vypadl. Zmrdí. A jako je mini výpadeček. A jo. A GHS. Je, šulíni. No. A více jak 2 hodiny byly v prdeli. No, tak trvá, viď? Jo, no. Většinou nám to trvá takových 80 minut, pokud jako neděláme blbosti a prostě to aktivně se věnujeme té hře, tak 80 minut nám trvá, než se dostaneme do 20. vlny. Takže, co se... Pohlídej to tady. Kde? Mě ten spodní krystal pohlídej. Jo, ale ty seš tady, já jsem chtěl, tam jsem chtěl vedle, to vypadá. Ogr. Jo, dole, do něj. Běž. Takže nám trvá nějakých 80 minut, než se dostaneme do 20. vlně, takže ono to docela trvá. Ano, hlavně ty první vlny jsou takový unavující, protože tam vlastně párkrát mákneš mečem a je to vlastně pryč. No, další ogr. Takže my taky děláme, když už nás to sere, že prostě nahodíme věže, nahodíme obranu, vyupgradujeme všechno na full, to máme do takový 11. 12. vlny, hotový. Potom si to hodíme na lištu a děláme si něco. Co potřebujeme? Krystal. A vlastně... oni to ty vyžávají úplně v pohodě. No, je tady drák dole. Aho, skluč. Dobrý. A tak mám taky, když tomu nepomáháme, tak mám to taky jedet o něco pomalejš. No, když to nacávkujete, že jo? No, když to máme na liště. No a potom přijdeme. Milion itemů věží, my si to na každý straně, na svojí straně pozbíráme.
Odentrujeme další vlnu a nezase do pryč. No a zase to je pak dlouhý, no. Potom to nám to nedá těch 80 minut, potom to dá většinou na takových takový 100, no. No, po jaký půl další to je. Nevím, jak je to možný. Hele, 3 ogři by měly jít. 3 negři. Bude sranda. Tak co, jak jsi na tom? Může startovat? No, já upgradu. No, už to manu mám. To bych taky mohl. Když tady ty upgrady nejsou jako tak extra zná. Ale jsou. Zvednem no. To. Ty vole, free tě dává dobrý drby. S tím jeho varem. Co má. On má i meč, on má i štít, ne člověk, jsem koukal. Jo, ale ten prý stojí za prd. Není nějak extra dobrý, říkal. Málo damage, díky tomu. Ne, ale on to přijal jen pár statů. Aha, no, tak lepší než nic, že jo. No to jo. Lepší než dělat tam do voka. Ty jo, koukal jsem. On vlastně rozložení, tady ten mank a var, tak mají úplně jako odlišný věci, že třeba Frýťa má asi 163 bodů v životech no. a má skoro 8000 životů. Ty jo, což je úplně bomba. 8000 životů. No a já mám asi 230, což je 80 pointů víc, a mám jenom 3600 životů. Chudák já. Tak asi to asi je takový, že to je varior, že jo, tak No, tak dostává víc životů, jako bonusy navíc. přesně tak. A ten damage taky dává docela dobrý, tyjo. Zjistil jsem, že moje aura zpomalovací, úplně na max vyupgradovaná, 3 hvězdy, tak zpomaluje nepřátel o 80%. To je pěkný, ale to pak jen tak neoběhnou. To ne, no. Oni se skoro nehnou v těch polích, ještě potom jde v tom survivalu. Tak ono vůbec nejlepší by bylo, kdyby s náma ještě hrál nějaký Hunter, že jo? Spolehlivý. No, problém jsou ty defense unity, no. No potom jo. Tak můžeš Že jich startovat. je, jo, že jich je fakt jako málo, no. To je ten problém. To je to škoda. Jo, ale taky potom někdy musíme zkusit ten Nightmare, ale na to, že tě musíme protáhnout několika těma insane vlnama. Aby si taky získal nějaké, protože my jsme to zkoušeli, a dali jsme... Hele, na, kamarád. Kde pak je? Tady A nahoře. dali jsme první vlnu. Ale je to trošku větší menu, viď? To je úplně rozdíl. Tam jako dostanete i víc životů. A zapadl jsem si do dírky. Počkej, tam je ogr. Tam je ogr. Tak jako... Dostanete víc životů. Že vlastně já nemám 3000, ale mám nějakých 16 000, 17. Jo, takže je to znát. Vedle, vůbecku. Krystal. Takže zase Jo, já máte... mu nic nedělám, ty vole, já to s... Takže víc to, ty jo, takový draku tady. Takže vy dostanete víc Běž životů. nahoru na toho na ogra, je tvůj. Dostanete víc životů, Tady on, co ale říkáš? zase dostanete o hodně menší damage. Já, ty jo, kde se mlátí? Kokos. Ty vole, ty draci tady. Jako normální damage se robu jsem za takových 6000 a no, kecám 6000, melu 60 000 normálně s V-Robustem a v tom Nightmareu mám damage nějaký 4000 5000, takže jo, tam to je razantně úplně vosekaný ten damage. A ono, když musíš skrojit ogra, co je odolné jako prase a má 1 500 000, jo? A máš damage jenom 5000, tak jako to není moc, co? To je takový pižlání, takzvaně. To jo, a hlavně když on ti dá drbu za půlku životu, sráč. A šitě odhodí jako prase. No to je fakt hardcore, jo. Ale co se nejvíc čuměl, tak prostě v druhý vlně, když jsme se tam dostali po dlouhé době, tak jsme tam na nás vyletěla nějaká goblinní helikoptéra, nebo co to bylo. A normálně nám to vzala ogra, mého chytla ogra a na mého nám přesunula na to, ke krystalu přímo. No je prostě vzala má jak nějaký náklad, ty vole, nevím čím ho tam vzala, přeletěla a pustila ho vedle krystalu a on už tam No, běhal sráč. jo.
Nečitování. Hejzo. A druhý ogr nám šel potom ještě dozad. Jakoby to, na věže. Nebo na věži, my jsme ani věži neměli, my jsme měli tak strašně málo many, že to... Že jsme tam měli jen bariéry. No taky ta mana stojí za prd. Tam to musí být to, no, už lepší vybavení. Akorát ani nevidím přes tu tabulku, pí tomu. Tak počeřím věci, dokud tady vítr není. Už jsem je počořil tady nahoře. Many je hodně málo. A já bych musel ještě manu. Nemyslím many jako ve hře tady, ale many v bance na upgrady. Tak ty je pořád málo, hleď. To mi povídej, jo. Extrémně málo. Toho Fritia, ten měl 15 milionů, dostal novou zbraň a tyjo, všech 15 milionů mu padlo na zbraň a to ještě nemá full upgrade. Jsem tady utratil, člověče. No to jo. Nejlepší bylo. Já tady zůstanu tady dole. Jo, zůstaň. Já jsem utratil... Jdem. 3 mega za zbraň novou na upgrade. A pak jsem jí to, pak jsem vyhodil, protože jsem se našel jináčí a tamto se mi nelíbila. Takže a prodal jsem ji za poloviční cenu, takže je výhodná koupě. A to se vyplatí. To jo, vrací do toho 3 mega, získat z toho jenom mega a půl. Ty kam bychom chtěli jít, kde může být nějaká zábava trochu. Vidíme. Tak nějak, až doděláme nějaký ty mapy z DLCček. A skákací. Ale tohle je poslední mise. Až doděláme... ty DLCčka. Tak, pak tady ještě existuje, jak jsem říkal, některý díl existuje možnost opačnýho, znamená, že my jsme dobyvatelé. Jo. Ano. A je to takový extrémně těžký, kde se hodně umírá. Když na našem levelu by to nemuselo být, hele, ogr. Kde je kus? To zkusíme. A nahoře, ogr. Pro něj. Já jdu sem dolů. Takže on tady, jako až dojdem tyhle mapy, tak hrozně bych chtěl jet. Jsem koukal, tam jsou nějaký challenge a potom tam jsou... To je ono, to říkám. No. No. A potom tam jsou ty survival. Takže bychom taky, ale jako samozřejmě... jako asi je blbost, aby se vám natáčeli všech celý 2 hodiny, jak jedeme survival, protože vlastně máte celku pořád to samý, že vlastně jenom mlátíme, opravujeme bariéry, mlátíme a opravujeme bariéry. Takže za nic jiného není. Ale nějak šikovně bychom toto... A, tady nahoře, ups. Dva dokonce, takže nějak bychom to šikovně sestříhali. Asi pojď sem. Jdu. A já mám takový damage, já ho spíš jako tak... Kde je debil? A, tady. A, jeden živo. Zachránil jsem tě, a tam nahoře jsou ještě další dva. Takže nějak bys to pěkně sestříhali, aby to bylo koukatelný. Teď asi přijde mokrý stát, člověče. O který? Nevidíš na mapě. Který? Nevíš. Je ta mapa chaotická jako svině. No přijdem, dobrý, zatím ještě drží, já se tady pokusím něco postavit. Nepostavím. Tady musím skoro tady ty dole, idioty. Asi tyhle. Ty jsou nějaký blbeci. On tam je vyvolávač, víš zase. Kde? To bude na mapu, uvidíš. Já už tady stavím obranu. Co dělá tak. Ty to, se... Dobrý. Krystal, který zase, pro boha? Nahoře. Ježím. Tady je taky pitomých. Krystalu, že nevím pomalu. Aha, tady jsem taky přišel tu obranu, ups. Tady jsem celou dobu byl. A já jsem zase byl tam dole. Já tam je vyvolávám. Už. To už dáme. No to jsme taky nějak tady rozbořili, tak jsem to tady nějak. Kde je idiot? No, complete. Yeah, accomplished, dungeon. Já jsem dostal nějaký item box. A taky nějakou hůlku jsem dostal. Já nevím, co jsem dostal, ale chcete vidět. Nechci to vidět. Já bych to chtěl. Tak, itemy kašlu tady. To jsou sračky tady ty itemy. Jež tam je pěkný místečko. Tam na levo dole, jestli to vidíte na mapě lidi. Tam je hodně itemů. Tady. No jo.
Tak nějak podobně to vypadá v tom survival, akorát ještě tak krát 3 tady víc itemů. A na tom jednom místě. Tam je 5 minut stojíš na místě a jenom klikáš Ečko, nic jinýho. Než to všechno pobereš. To není problém, já jsem ninja, já jsem rychlejší. No já teď jak mám toho nového kompa, tak taky, to je ninjování jedna radost. Ještě jdu kouknout, co tady je, co jsem dostal. I ten box. A to bude loknutý. Hodně petů. Jo, je to loknutý, no je to horší než to, co mám. A co jsi dostal? Inkandescence. A to je pet, nebo to, co to je? Ne, hůlka. Hůlka. Je teda horší, no, mám lepší. Jo, vidíte, to je bordel, 18 stránek bordelu. Tyhle, jedno si... Tady. Tohle jsem asi dostal. Ne, tohle jsem si loknul asi někdy. Jo, a tady je takových věcí, jak tohle mám najít, nějaký ten. Jo, tady má to level. Jo, ty mám vlastně ještě pozamíkaný nějaký lepší item, já jsem to zase nestačil ještě probrat předtím. Jak jsme jeli. Ukáž, celou knutí. A tady, Farika, to, jo, tohle jsem dostal. Je, taková sračka. Víš? Ty jo, já mám ten milý damage 5200 a tohle má 200 jenom. A staty taky úplně pff. A jenom 13 upgradeů. Co to je, ty? Nic moc. Fuj. Počkej, jaký máš to? Počkej, ty máš si ten equip? Já myslím, že tady asi nic. Pryč, schovaný. Ještě, že vidím tvůj nick, Perchante. Tamhle je. Čupka jedna. Chyci mě. Jsi sice malej, ale rozhodně neviditelný. Chyci mě. Aha. Tak to za tebou nejdu. Srabe. No, to je seru. No. Takže to je konec tohohle dílu. Nějak jak můžete vidět dole na mé XPčka, tak XPček už je potřeba strašně hodně na další level. Já třeba na 73 už jsem potřeboval nějakých asi 6 milionů XPček. Což je docela slušný. Budeš potřebovat snad, ne? No už ne, už mi chybí jen pár. Mně už taky chybí jenom pár do 71. Moje žirafa na rotopedu má level, takže to bude... žirafa na rotopedu. Si dám jenom víc. A dokonce dva? Dva dokonce. Tak jeden ne. Počkej, já se chtěl podívat. Počkej. Tak, tady, mám tě. Co máš za péro? Dva. Péro za kloboukem. No, právě na ně koukám. Plus ty dva. Ty pleško, plešatá. Jak na tebě tancuju, ne? Ty si tě osedlám, pojď sem. Netancuju na plešce. Molí má tak vyleštěno, že jsem se sklouznul normálně. Fuuu. No, nechceš tohleto, lamičko. Ukaž, co máš. Ukaž, co máš. Co je tohle? Jako hulku, čoče, s tou jsem spokojený docela. Zatím. Počkej. Aha, já jsem to dal na sebe, takhle. Musím drop. Lol, chceš drop? Však vím, ne. Péro za kloboukem. Nechceš péro za klobouk? Podívám se na péro. Podívej se. Jestli vyhovuje nebo nevyhovuje. Já mám červený péro, nevím jak ty, ale... Já ne. Je horší. A nechceš ho vymaxovat si ho? Na nás myslím, to moje lepší. OK. Se podíváš, tak... Když to mám minusu, tak je... A tak, jinak... Jakhle, no. já ty mám tu portal gun. Ten tady mám taky. A nejde mi prodat. A to se nejde, mě... protože to je speciálka a nemůžeš použít. Nemůžeš použít, stačí, musel by si založit postavičku, dostat si nějaký level a pak to můžeš použít. Skvělý. A tady mám už tam ještě heavyho, medical, že ty ptáky. Jo, to mám taky. Ale mám tady spoustu věcí, ty. Pokud se ti podaří, nevím, jestli jsi už podíval. Ale pokud se ti podaří, jak jsme se bavili minulým díle, člověče, tak jestli ti podaří dohrát nějakoukoliv obtížnost hru, tak se ti přistupí na ořet tvůj pokoj, že jo, v taverně. No, už nevím, to už jsem mohl. Jo, to musím mít dělat zase to musím zakládat já. Musíš to založit ty, no, to máš tam zpřístupněný a najdeš tam právě ještě nějaký věci a nějaký gečka ty, nějakou tu manu. Nějaký ty koruny. Korunky, to je proč to takový srajdy tady všecko? A počkej. O tomhle, tady to je docela
Pěkný rukavice. No, 9 upgradeů, tyjo, to se strčí někam. Já mám rukavice, kde můžu mít 37. No, skvělý. To se ještě nechám, uvidíme. Uvidíme, rozsvítíme. No ale, ukončíme to, zbytečně nezdržujeme blbostma. Takže nezapomeňte na naše webové stránky Facebook nebo Twitter. A si třikně se budeme těšit u dalšího dílu Dungeon Defenderu, nebo třeba u Tekitu, nebo buchví kde všude. Nazdar, mlásk.